Ahoj, jmenuji se Jan Pavlíček, se hraju na pozici libero a jako v minulé sezóně budu hrát s číslem 1. Jaká je ve volejbole tvoje nejsilnější stránka? Já si myslím, že moje nejsilnější stránka je příjem, ale taky na bloku to mám docela slušný. Čeho bys si chtěl v letošní sezóně dosáhnout? Tak určitě vyhrát CEF Cup, mít titul a ještě vyhrát Český pohár. Jaký je tvůj volejbalový sen? Dostat se do národního týmu a dostat se na olympiádu s ním. Co bys si vzkázal našim fanouškům? Přijďte nás podpořit, každý hlas se počítá. Díky za rozhovor.